Opět další první start naprosto bez problémů s krásným košem, efektivní základny. Takže tento pořádní útok zatím má dobré parametry, počkáme si, jak voda kráde, až se nic dostane. To si myslím, že je trošku pozdě, protože to je nyní na rozdělovači, to rozhodně mají teda dostat do tého zašáře a mají dostat to rozdělovači, aby se všichni je to 24, 30 vraku, dolevo to bylo 19 a 6, takže 8,5.